dneska se budu snažit dostat se sem, ovládnout tady Klokany, prozkoumat to, protože tady jsem nebyl. Je tady sice hodně málo místa, ale uvidím. Můžu se pustit do hry teda první akcí, to je specializace. A co já tady budu chtít dělat? Já budu chtít dělat encefalizaci, potom abstrakci, anebo modlení a umění. Takže já s tímhletím můžu jít tady na ty dolní, nebo já můžu kamkoliv, ale má to smysl jenom tady dole, když je cena jedna dole. Tady můžu dělat lepidlo, zvýší se mi ekologická stopa. Jak je to tady s těma požadavkama? Požadavky potřebují menopauzu anebo něco, co nemám. Takže žádnou kartu si nechat nemůžu, takže musím zatím jet jenom na ty heuréky. Takže tohle je zvýšení ekologické stopy, tohle je námořnictví a tohle je encefalizace. A potom tady nahoře, tohle by se mi hodilo, to zvyšuje úroveň informací. To je docela vzácná věc. Akorát tady to námořnictví asi úplně nepotřebuju. Ale nevadí, já si půjdu sem. Dlabaný člun, začnu vymýšlet. A druhá akce bude šíření. Já si jdu šířit raz, dva, tři. O tři. Jinam to ani nejde, jak jsem minule zjistil. Tak já můžu jít na první událost, druhý kolo. Takže semantická paměť, ochlazuje se a nemoc přenášená zvířaty, parazitická hlístice. Kartu bych si mohl koupit, mohl bych dělat umění a zvýšit si, nebo si zvýšit úroveň informací, což chci dělat tady. Takže to bych nemusel potom. No, uděláme tu euréku. Euréka je encefalizace. Požadavky to má menopauzu. To bych tady musel mít dvě figurky nebo míň, což nemám, takže si to nechat. No jo, takže si to nechat nemůžu, i kdybych si to koupil, sakra. A máme teda ochlazení. Ochlazení, takže vezmu tady tu vodu, když sem chci jít, a hodím ji zmrzlou někam co nejdál. A to druhý se asi nestane. Pokud je vaše ekologická stopa vyšší než imunologie. Není, je to 1-1. Takže tohle zahazuju. A můžu jít zase na svoji další akci. Tentokrát udělám vynález. Takže jsem vynalezl dlabaný člun. Dostanu teda zvýšení úrovně námořnictví, ale nesplňuji menopauzou požadavky, takže to zahazuju. Námořnictví zvýším, už umím čluny. Zahazuju, takže můžu chodit přes jedno vodní pole. A pak se můžu šířit, nebo tady mám ještě těžba luxusní suroviny, což ale nikde nemůžu, tady nesplňuji nikde žádné požadavky. A mám metalurgii na jedničce. Všechno mám na nejmín, to tady snad nic nejde stavět, když mám něco na jedničce tady. To je ale námořnictví na jedničce, to už je zvýšený taky. Normálně mám na nule. No. Tady jsou opály, potřebuji aspoň metalurgii na dvojce, takže já se jdu normálně šířit. Raz, dva, tři sem. Tak potom tady doplním nabídku. Můžu jít na další událost. Maminkovská řeč. Odlesnění, malárie. Eureka mi zvýší. Moment. Já jsem tady udělal nějakou blbost. Neudělal. Co bylo na tyhle události? Jo, udělal. Já jsem tady udělal heuréku. Zase chyba. Nemůžu dělat, když jsem si tu kartu nekoupil, že? Takže napraveno. Takže já udělám tady odlesnění, vykácím někde prales. Takže to je jasný tady. Udělám z něj poušť. Někde daleko, tady asi ne. Takže tady je to nejdál třeba. A potom malárie, to se taky dít nebude.
Nemoc přenášená lidmi, urbanizace vyšší než imunologie. Urbanizace 0, imunologie 1. No, takže koupit si to nemůžu, zahazuju. Potom se jdu specializovat, takže zase jdu sem. Jsem chtěl zvýšit si ty, tou heurékou ty informace, mám takový pocit. Že jsem chtěl, ale... Je sice hezký, ale bych potřeboval ty mozky. Já jdu nejdřív na mozky. Takže sešívaný oděvy začnu vymýšlet. I když moment. A jo. Ne. Když já budu mít tady figurku, tak potom potřebuji udělat abstrakci, která tady nikde není. Že sice budu mít figurku tady, ale bude mi k ničemu. Ale přijde mi tam tamhle to. To jsou totemy. A to bych se mohl pomodlit. Dát figurku do mysticismu, takže asi jo. No já to stejně tady potom vyžeru, takže ono je to asi jedno. Takže potom se šířím a vezmu to raz, dva, tři sem. Ne, tady bych byl dva na jednom hexu, takže sem. A další událost. Česání a drby. Máme tady ochlazování a hladomor, ale nemá to žádný požadavky, abych si to mohl koupit. A když bych si to koupil, tak bych mohl změnit vládnoucí třídu na jinou barvu. Tady bych si jednou tohle použil a zvýšil imunologii na 2. Což se mě moc nevytrhne. Ale tady bych mohl dělat umění po každý. Aha, umění, odsaď figurku sem. To možná není úplná blbost. Takže nejdřív uděláme ochlazení, takže nějaký oceán zamrzne. Tady. Potom hladomor. Pokud je urbanizace 0 vyšší než ekologická stopa. Není. No a teďka já si to asi koupím teda. Rozhodně aspoň tady mi to zvýší rozmanitost. Takže já si to kupuju, stojí to 1 plus odpůrců 0, takže 1. Kupuju si to, jelikož tady nemám červenou, tak to si musím vybrat. Já si vybírám fialovou a měním teda, dělám poklidnou revoluci. Musel bych potlačit všechny odpůrce, žádnýho tady nemám. Takže úplně takhle krásně zadarmo. Jdu do politiky. Tohle byl průmysl, tady je politika, tady kultura, takže dostanu heuréku, když jsem si to koupil, požadavky tady má žádný, encefalizace je heuréka tady, tak. Takže můžu jít na akce, takže já se můžu rovnou dělat umění, nemám tady žádnou figurku, takže nic. Mám tady dvě tyhle ty pole duhový, takže si to upravím. Potom specializace, takže já zase jdu sem. Jdu tam. Jdu. A potom se jdu šířit. Tady nic jiného dělat nemůžu. Raz, dva, tři, že bych šel sem. Asi bych šel sem. Už se blížím. Takže další událost. Sny. Oteplení, hladomor. Heuréka by mi dala modlení a požadavky menopauza, takže si to nenechám. Takže oteplení. Tady máme něco zamrzlého, tak to oteplíme, dáme to semhle. A hladomor, to je zase ta urbanizace vyšší než cokoliv, myslím, že imunologie, ale urbanizace je nula, takže nic. A teď, když si to koupím, tak dostanu heuréku modlení, což bych chtěl. Ale musel bych tu kartu zahodit, to je škoda. Ale pak si nebudu moct koupit tuhle tu kartu, ale když si ji potom koupím, tohle neudělám, tak to bude úplně skoro něco jiného. Jako ubyla by mi tady taky figurka, že bych udělal encefalizaci. Ale nedostal bych ji sem nahoru, když to tím modlením jim dám sem a tady tou akcí dám sem nahoru.
Takže tohle to je lepší. Takže já si to kupuju, platím stařešinu. Koupil jsem si to, že provedu heuréku modlení, to znamená odsaď jakoukoliv figurku sem. A nesplním požadavky menopauzy, dvě figurky a mím tady, takže zahazuju. Takže já jdu na akce. Teď můžu udělat tohle umění. Takže umění znamená přesun z mysticismu sem a už tady mám dvě. Paráda. Přidělit stejně můžu jenom jednu. Takže já jdu přidělovat specializaci. Můžu jenom jednu. A šíření. Raz, dva, tři. Ne, tak bych skončil na stejném hexu. A sakra. Já jsem měl jít jinudy. Minule, raz, dva, tři, musím nosem. No a další událost. Monogamie. Oteplení a nemoc přenášená zvířaty. Požadavky, pořád monogamie, nebo menopauza teda. A heuréka by mi dala encefalizaci. Takže kartu si nemůžu nechat, i kdybych si ji koupil. Provedl bych jenom tu encefalizaci. Což provedu i tady a tady je to lepší, protože mi to posune tuhle kartu dolů, kterou... No a zase je to lepší. Když bych si to teďka koupil, tak to provedu jednou. A příště bych udělal tohle a provedl bych to po druhý. To je taky dobrý. No a nejdřív jdu tady oteplovat. Takže něco roztaje, třeba tohle. A vytvoří to vodu tady. A potom tady ta nemoc zvířecí, ta nebude nic dělat, ekologická stopa vyšší než imunologie. Není. Takže já si to koupím, utratím stařešinu. Získám heuréku, encefalizace. A zahazuji. Teď mi došla jedna věc. Já můžu udělat modlení, nic tady není, takže nic. Potom specializace. Já se teďka budu specializovat tady na ty počítací hůlky, protože si chci zvýšit úroveň informací, abych se mohl dát dva stařešiny. A jeden by potom sloužil k nákupu události nebo výzvy a druhý by sloužil k výrobě té karty. No a potom se zase šířím, takže já někam jdu, raz, dva... Sakra, kam jsem to došel? Já musím jít zase raz, dva, tři sem. Já jdu úplně jinam a potřebuji dolů. A pak to snad nějak půjde už. Nesmím mít dva komponenty na jednom hexu. Takže další událost. Sakra, zase dobrá. A smysl pro čas. Zalesnění, hladomor a heuréka mi dá abstrakci. Požadavky. Já to nechci. Takže udělám nejdřív zalesnění, takže poušť se změní v prales a prales dám sem. Ne, tady můžu dát ještě prales. Dokonce ještě jeden tam přijde. Potom ten hladomor, ten se zase neprovede. Urbanizace vyšší, nula, nemůže být vyšší než cokoliv. A potom, kdybych si to koupil, můžu udělat abstrakci, odsaď dát figurku sem, ale to já nechci. Já chci odsaď ještě jednu dát jinam. A hlavně chci přidělovat dvě. Nebo já chci i tohle, že jo, ale není to tak úplně nejdůležitější teď. Když to ani nevyužiju, takže já to nechci. A potom můžu udělat umění, ne. Vynález udělám, takže vynaleznu počítací hůlky. Takže si můžu heurékou zvýšit informace maximálně na 2. A požadavky nesplňuju, takže zahazuju. Takže informace si zvyšuju, umění a symboly umím, zahazuju. Tak a potom se jdu šířit, tady tou oklikou. Já mám námořnictví na 1, takže jedno vodní pole můžu přejít. Takže můžu dát 1, 2, 3. Zůstat na suchu zase, na konci je potřeba. Abych se neutopil. A můžu jít na další událost, ale ještě předtím tady doplním tuhle nabídku. Rozdělávání ohně.
Eureka mi zvýší energii a požadavky to nemá žádný, jenže já nemám žádného stařešinu, takže si to nemůžu koupit. Tož je hodně velká škoda, měl bych tady další akci stavění měst. To je škoda. Nevadí. Uděláme teda oteplení a pohromu. Oteplení, tady už není co oteplovat, sakra. Musím jít zase sem a vyrobit vodu. To mi tady bude komplikovat. Takhle to asi zkusím. Asi jo. A potom pohroma. Australasijské dopadové pole. Bude to tady někde. Takový dojem, tohle je rubce Toba. To je tady zrovna. Takže já jsem tady změnil klima, tady se stala pohroma a ono se zase změní. Takže ho zase odstraním. A koupit si to nemůžu, takže nemusím přemýšlet. A jdu na akce. Umění nic, specializace, už můžu přidělit dva na jednou. Takže vemu dva. A co tady budu dělat? Já potřebuji dostat ještě jednu figurku, aspoň odsaď, abych měl tu menopauzu. Teď bych si mohl s těma dvouma koupit i tamhle to modlení třeba. Ale to ne, já to udělám jinak, já půjdu sem na ty oděvy, tam mi to dá encefalizaci. Když si to pořídím. Asi takhle, tady bych si zvýšil energii. No moment, já bych teďka nemohl. Můžu už se dívat trošku na ty akce, protože za chvíli už budu plnit ty požadavky. Což teda moc těch akcí tady nevidím dobrých. No. Tady je zajímavý, že tady je akce encefalizace a požaduje to, ale menopauzu. Takže když já už tady mám jenom dva, tak pak dostanu akci, kterou si odsaď můžu přesouvat figurky. Není nic. No takže já to nechám asi takhle. Tuhle druhou bych již tak mohl někam jinam. Třeba tam na ty totémy, které se potom posunou dolů. Ale to už nebudu potřebovat. Takže to je modlení. To už tady budu mít dvě figurky. Takže něco, co bych si chtěl... Co já jsem? Fialový. Fialový akce. Na nic. Tady je dobrý, tady je stavění. Že to je daleko. Nebo tohle. To je taky nic moc. Nic moc ty akce tady v té první epoše. Tak já to nechám asi takhle. Tohle mi zvýší aspoň tu energii. Když na druhou stranu energii by mi zvýšila nějaká akce, a pak bych mohl něco dělat. No. Což se tady nestane, tohle je úplně na nic karta. Asi to nechám takhle. A to stejně asi utratím, než uvidím. Tak potom jdu se šířit přes jednu vodu. Raz, dva, tři, sakra. Já jsem se tady zasek. A kruci. Já se tam nedostanu sem dolů teďka. Kdybych šel sem, tak budou dva komponenty na jednou hexu. Abych mohl jít někam jinam, no. Možná. No ani jinam bych nemohl. Jo, mohl tady jedna, dva, tři. No nemohl, to jsem zase dva na jednom hexu. Tak já nikam nemůžu. Tak jdu na další událost. Písně jsem vynalez. Oteplování a nějaká nemoc zvířecí. Požadavky, menopauza, takže si to nemůžu koupit. Eureka je modlení. No, koupit si to můžu, nemůžu si to nechat. Modlení, to už mám vyřešený tady, takže to nechci řešit.
tímhle. Takže oteplení. Takže zase tohle to roste, dám to sem. Asi jo. A potom ty zvířata to ani nemusím hledat, když jsem tady s ničím nehnul, to zase nic. Takže zahazuju. Potom můžu já umění, nechci. Vynález ten chci, dělám tady sešívaný oděvy. Takže dostanu heuréku, encefalizaci a požadavky díky tomu už splňuju. Protože tady mám dvě a míň figurek. Takže mám tu menopauzu konečně a můžu si kartu nechat. Jenže nepasuje do mojí vládnoucí třídy, takže stejně musím zahodit. Jediné, co by se mi tady líbilo, je akce zvýšit si energii o jedna. No. To by bylo asi tak všechno. No, takže teďka se můžu se šířit, takže nemůžu, to už víme od minula, takže doplním nabídku. Můžu jít na další akci, tady už to dochází, varovné výkřiky. Takže tady máme ochlazení a zase zvířecí nemoc a heuréka dává encefalizaci. Nemá to žádný požadavky, abych si to mohl vzít a dokonce by to šlo dát sem a províst akce, bych mohl provádět encefalizace. Jenže jednu provedu heurékou a pak bych tuhle akci provedl jenom jednou. Už by to k ničemu nebylo. Ale zvedlo by mi to tady rozmanitost. Což je asi fajn, teďka je otázka, jestli já to chci. Jo, to je otázka, to asi... Asi to chci, je to málo karet, který si koupím, takže já utrácím tohle, proved jsem ty události, to bylo ochlazení, jsem to asi neproved, mělo se ochladit, a chřipka se nestala, protože jsem s ničím nehnul, no to nemůžu, nemusím ani hledat, takže jsem si to koupil, provede se encefalizace za heuréku. Požadavky to žádný nemá, takže si to přikládám. Zvýší se mi rozmanitost, mám tři duhy. Tak a můžu jít na akce. První akce je teďka encefalizace, takže provedu. A příště už je mi k ničemu. Potom mám umění, abych potřeboval spíš modlení. Potom mám specializaci, můžu umístit dva stařešiny, takže... Někam umístím, tady bych... Za chvíli to bude všechno pryč, protože bude brzo konec epochy. Tak tady na ty dva. Tady to mi zvýší energii, tohle mi zvýší ekologickou stopu a tady bych se mohl modlit. Takže na všechny tyhle tři jsou mi k něčemu. Tohle bych si dokonce nechal. Akce encefalizace k ničemu, navíc jí mám. Zvýšit informace na dvojku, to už taky mám, takže to je úplně k ničemu, ty akce. Tady ty akce nejsou vůbec pro solo, takže jsou taky k ničemu. A co ty druhý? Druhý akce, kdybych změnil vládnoucí třídu, k ničemu pro solo. Ekologická stopa na dvojku, to je k ničemu všechno. No tohle není k ničemu, jenže já nejsem červený. Abstrakce, třikrát abstrakci bych mohl udělat. Ale to vlastně taky už moc nepotřebuju. Takže jenom na tu heuréku. Zvýšit energii, zvýšit ekologickou stopu, anebo se modlit. Já to nechám takhle. Tak, to bylo. Teď se můžu šířit, nemůžu, nebo nechci. Takže můžu pokračovat na poslední. Vlezlý melodie. Oteplení, erupce touba, eureka mi dá umění, což nechci, a kartu bych si mohl koupit, dostal bych za to akce, který už mám. Takže úplně k ničemu. Jenom by mi to teda zvýšilo, nezvýšilo, abych musel, moment. Já bych mohl změnit vládnoucí třídu. Což je sice fajn. Ale když bych si potom tady pořídil tohle, měl bych abstrakci. Ne, to nechci. Jako dobrý, ale nechci. Takže oteplení. Někde zase to zase rozmrzne. Zase to půjde sem.
Erupce Touba, to je tady. Z toho se stane poušť. Poušť dělám někam semhle třeba. A kupovat si to teda nebudu. No zase na druhou stranu. Já bych si to mohl koupit kvůli tomu, abych měl voduhu víc, abych měl větší rozmanitost. A tady víc bodů, protože tady se ty body budou schánět těžko. Takže já to asi udělám. Já totiž můžu teďka, když tady mám ty dva, tak jednou figurkou si to koupit a druhou potom ještě udělat výrobu, což předtím nešlo. Jsem se mohl jedno nebo druhý. Takže já si to koupím nakonec. Takže tady utratím tohle stařešinu. Beru si to. Vyberu si červenou a udělám poklidnou revoluci. Musím potlačit všechny odpůrce, žádnej tady není. Změním vládnoucí třídu. A jsem zase v červeným. A už mám 4 duhy, to jsem ještě nikdy neměl, rozmanitost na 4. A můžu jít na akce, takže umění k ničemu. Specializace nebo vynález, takže já dělám vynález. Vynalezl jsem sklad masa v permafrostu. Eureka, zvýší mi to energie maximálně na 4 a můžu si to nechat. Jenže co tady dostanu? Akci, kterou si jednou použiju a zvýším si ekologickou stopu na 2, pak už nic. A encefalizaci nepotřebuju. Ale aspoň ta ekologická stopa. Takže heuréku si zvýším maximálně na 4, pálená keramika. A pak si to teda vemu. Můžu mít 2 karty, 2 vynálezy. A už to můžu použít. Takže dále tady šíření nebo těžba luxusního zdroje. Teď už se jdu šířit, protože se můžu šířit o 4. Nevím, jestli mi to teda pomůže. Pomůže. 1, 2, 3, 4. Což se nemusím šířit o 4, že jo? Jsem se mohl šířit 1, 2. Jo, nemoh, já mám ekologickou stopu maximum komponentů. Na hexu je 1, sakra. Takže i když já bych šel o 4, tady nemůžu, tady jsou 2 vody. Já přejdu jenom 1 vodu. No tak to je mi na nic, sakra. Jsem si nepomohl. Ještě potřebuji tu ekologickou stopu a pak teprve můžu už se šířit pořádně zase dál. Tak to jsou tyhle akce a pokračuju tady. Takže zvýším si ekologickou stopu na 2. Kočovní pastevci. Takže doplním. Já už vlastně tu nabídku doplňovat nemusím, protože přichází konec epochy a to znamená, že všichni hráči utrpí chaos a provedu evoluci nabídky. Chaos utrpím, takže to znamená, že jeden člověk mi přijde na pole odporu a evoluce nabídky je, že tohle to vyházím, proto to nemusím doplňovat a vyměním to za epochu 2. Tam už budou trošku lepší věci. Doufejme. Tak je pocha 2. Tady, tady a tady. Akorát, že teďka už jsem v epoše 2 a mám tam jednoho odpůrce, takže když si budu chtít koupit tu výzvu a přidat si ji do základu, tak mě to bude stát 3 stařešiny, což je dost na prd. Tak máme tady domestikaci prasete, deskový hry, ty byly dobrý, na ty se podívám, mumifikace, stavby z nepálených cihel, slabikové písmo, hieroglyfy, plachty a kormidlo, rádlo, dračí pec. Tak. Tohle zahazuju. Můžu jít na akce. Tak já tady mám umění. Nepotřebuju. Potom specializace. Úroveň 2, takže 2 můžu vzít a dát je někam. Co já bych teďka chtěl vlastně? Potřebuju si zvyšovat všechno. Menu pauzu splňuju, takže
A tamhle to už vyžaduje zvíře. To už vyžaduje zvíře, to rádlo, takže to nic. Já bych potřeboval teďka spíš. Aha, tohle je dobrý slabikový písmo, to mi přidá zvýší úroveň informací, to je fajn, ale to mi přidá i tohle, a tady stačí jeden stařešina. To je akce, bílá, já jsem červený zase, sakra. Tady je to heuréka. Ježíš, těch červených akcí je tady zrovna málo. Ale tady, když bych šel sem jedním, dračí pec, tak tady bych měl akci stavění měst a zvýší mi to metalurgii až na 3. To je dobrý, to chci. Jakýkoliv měst. Nebo těžba nerostu. Já tomu říkám stavba města, ale se těží ten nerost a pak se tam postaví město místo toho. Nejenom luxusních. Tak a druhýho můžu dát. Tady zase to modlení, což jako... Tady bych ho dal tamhle nahoru, jenže to vyžaduje to zvíře nemám. Tady bych potřeboval zvýšit si úroveň informací, sakra. To je tady. Domestikace, prostě bych mohl dělat kultivaci a to je ale daleko, to bych musel vyžrat tady ty dvě karty dole, nebo aspoň jednu. Bych dělal to modlení, což mi jako nepotřebuju. Bych dělal jenom kvůli tomu, abych se dostal k tomu praseti. Musím jet teď na ty akce, ne moc na ty heuréky. Tohle je super, to chci. Ale potom, když tohle potřebuje zvíře, abych vyrobil zvíře, tak potřebuji tohle, tam se nedostanu. Že bych šel sem, aby to šlo dolů a pak mohl jít na to. Potom jsou tady ještě tohle, to požaduje 4 energie. Tohle požaduje jenom menopauzu, tohle požaduje 4 energie, aha, a já mám 4 energie, no, dobrý. Jo, takhle to udělám, to bude nejlepší asi. Tak, koukám, že jsem ty karty dal moc vysoko, že tam nejsou vidět. To je tak strašně důležitý, aby tam ty horní balíčky byly vidět. Jo. Bez toho se to bych mohl to video rovnou smazat. No, tak, teď už je to dobrý. Takže to byla specializace. Pak se můžu šířit. Šířit se můžu o 4, to jak jsem říkal, že mi ještě furt k ničemu, že jo? Takže potom můžu udělat prdlajs, tohle už je mi k ničemu. Takže můžu jít na událost. Vnitřní monolog. Nastane krize a nemoc přinášená zvířaty. Kdybych si to koupil, zaplatím 2 stařešiny plus jednoho odpůrce, takže 3 stařešiny, což ani nemám. Eureka by mi dal abstrakci a požadavky splnil. Úroveň informací na vojce. Takže uděláme krizi. Krize je, pokud kostka na filozofii, ano, takže je občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců 1, větší nebo roveň rozmanitosti 4 není. Tak bych utrpěl 2x chaos. A neštovice se radši podívám, protože teď už se tady může něco dít. Ekologická stopa vyšší než imunologie. 2-1 je, takže se děje. Přijdete o polovinu stařešinů. Doprčic. Tak o tohodle, no. O polovinu stařešinů. Polovinu svých měst, žádný nemám. Zaokrouhlejte ve svůj prospěch. Poté si o jeden stupeň zvyšte imunologii. Nějaký bonus. Tohle mám vlastně na trojce. 1, 2, 3 nepřekrytý duhy, ale i tak je to furt v pohodě. No, tak tohle si teda nekupuju, zahazuju. Moment, co by to bylo za akce? Červený, informace na trojku, modlení, to by šlo, a abstrakce. Dobrý. Takže já můžu dělat umění, nechci. Potom vynález, chci.
Dělám vynález. Dračí pec. Zvýším si euréku o 1 maximálně na 3 a požadavky splňuji, takže kartu si nechám a můžu potom dělat abstrakci anebo stavět města, kterými zvýšejí metalurgii na 3 maximálně. Takže euréka, zvýší se metalurgie, jsem v době měděný. Požadavky energie na 40 splňuji, takže kartu si můžu nechat. Dám si ji nahoru. Můžu mít 2 karty maximálně, protože mám úrovně informací na 2. Tak víc už jich mít nemůžu zatím. A můžu pokračovat, takže šířit se můžu nebo stavět město. Těžit luxusní surovinu. No, už mám metalurgii na 2. To už bych něco, tady bych zrovna mohl vyrobit město. No, to je fajn, a tam bude zrovna nějaká pohroma, takže to bych mohl udělat. Já stejně se pořád nemůžu šířit, že jo? Respektive můžu, ale já chci dostat sem a to musím přelíst 2 pole vody. Já bych se mohl přesunout sem a pak jít dál. To by taky šlo. Ale já ne, já vytěžím tenhle ten, co to je, jadeit a vyrobím tam město, takže tenhle ten migrant se přemění na město. Ať taky něco dělám, já sem pomalu dojdu. I když je to v tom místě dopadu, no, toho, tý pohromy, ale uvidíme. Třeba nepřijde. To byla tato akce, teďka pokračuju tady. Ekologická stopa, na 2 to mám. Nebo encefalizace, to už nechci. Potom můžu udělat abstrakci. Sakra. To udělal blbě. No jo. A bych to mohl ještě vrátit. Ale... Tak já to ještě vrátím. Takhle to udělám. Migrant byl tady a jsem dělal to těžení luxusního materiálu, což teda nechci. Nebudu to dělat a ani se nebudu šířit. Ani se nebudu šířit? Nebudu. Ne. Takže tady vůbec nedělám žádnou akci. A potom jdu sem, tady nedělám žádnou akci a tady dělám akci stavění města jakýhokoliv. A jako následek bude zvýšení metalurgie na 3. Až na 3. Takže tady já dělám akci stavění, tady se přeměním, na 2 to mám, splňuji požadavky, takže migrant postavil to město touhle akcí a jako následek je zvýšit si metalurgii na dobu bronzovou. To je konec akcí, takže já si to tady můžu to doplnit. Bohužel mi zmizel ten jeden stařešina. Lukostřelba. Vyžaduje válečný zvíře. Tak já můžu jít na další akci. Federalismus. Zalesnění, nemoc zvířat. Akce, encefalizace nechci, šíření nepotřebuju, stavění měst už mám. Euréka by mi nepomohla, to už taky mám, požadavky žádný. Ale stálo by to pořád 300 řešiny, já jich mám 0. Takže jdu zalesňovat. Vezmu nějakou poušť. Udělám z ní prales. Tady. Potom zvířata. Nemoc přenášená zvířaty. Ekologická stopa vyšší než imunologie. Není. 2-2, takže nic, zázuju. A jdu na akce. Umění nic, specializace, maximálně 2 stařešiny. Takže já jsem chtěl jít. Něco jsem tady vymýšlel. Jo, tady jsem chtěl jít potom na to prase. A tady zvíře nemám, nemám šanci ho nějak vyrobit. Nemám na to akci. Ale že bych změnil vládnoucí třídu. Na fialovou. To bych pak mohl vyrábět zvířata. To je moc na dlouhý lokte všechno.
Abych mohl vyrábět tady tím. Ale já je k tomu potřebuju, takže mě to není nic. Tady se budu modlit a potom mám akci. Nemám žádnou akci. Červený nejsem. Tady to je zajímavý. Bílej má akci specializace. To bych se mohl dvakrát za kolo specializovat. To je dobrý. To bych se musel ale udělat. To bych musel udělat volby. Změnit si vládnoucí třídu. Co já tady mám za akce, které jsou dobrý? Tady je dobrý, že můžu stavět města. Jakýkoliv. Potom abstrakce, to využiju maximálně třikrát, přesunout nahoru. A potom už asi nic, no to umění, to mám i tady. Já si budu za chvíli dělat volby. Že bych tady tím aspoň teda si zvýšil tu energii na 5 možná. No, tak to ne, jedno kam to dám. Celkem. Bych řekl. Teďka. Takže asi. Asi takhle. No, když já musím počítat s tím, že bych mohl změnit tu vládnoucí třídu, tak pak mě zajímají úplně všechny akce všeho. No, tak zkusím to zatím takhle. Potom se můžu šířit, zase pořád ještě mi to na nic. Moment, není mi to na nic, já mám ekologickou stopu na dvojce. Takže už můžu mít dva komponenty na jednom hexu, takže z města vyskočí uprchlík. A udělá 1, 2, 3. Můžu až 4. Tak 4. No. To bylo teda šíření a potom tady ty dvě akce nic a tady můžu udělat město, což nechci asi, nebo chci do budoucna. Já chci hlavně encefalizaci, možná. A nebo je důležitější to město, já už mám trojku. Mohl bych někde postavit tamhle, tady konopí, bych mohl těžit. No, čím víc budu mít těch měst, tím víc mě to bude zabíjet, ale zase víc budu mít bodů. A víc se mi budou bořit. Konopí ale vyrobit nemůžu, mám ekologii na dvojce, ekologickou stopu, chce trojku. Energie na čtyřce maximálně, nebo tady takový malý věci, tady bych mohl dělat něco, tam zase nemám člověka. Takže já udělám tu abstrakci. Tak další kolo. Městské státy. Oteplení. Hladomor. Eureka zvýší energii. Nezvýší, protože to už mám. Požadavky splňuju, ale nemám na to prachy. To je zrovna dobrá věc. To mi se mi zrovna líbila, jenže já na to nemám prachy. Mám dva stařešiny a potřebuji zaplatit ještě jednoho. To je škoda. Bych mohl vyrábět zvířata. Nebo města teda na zvířatech. Takže oteplení. Tady vznikne voda. To se mi moc nelíbí. Moment. A sakra. Já mám město a na vodě. Takže to musím umístit na město. Zničí mi to město. Z něj vyskočí uprchlík a jde na pole odporu. Já tady nemám pole odporu. Ty jsou tady s tím obrysem. Takže vyvolá násilnou revoluci. Tohodle teda musím potlačit. Tom buď zaplatím stařešinu, nebo zničím město. Takže já zaplatím tady toho stařešinu. Tím jsem ho potlačil. A násilná revoluce vyvolá půjč. To musím otočit a jdu do bílý. Kam jsem tady plánoval, že tam stejně půjdu dobrovolně, tak tam jdu násilím. Jsem v kultuře. A moje karty nemají bílou část, tak je můžu vůbec zahodit, oba vynálezy. Taková práce s tím. No a potom je tady ještě to nekončí hladomor. Urbanizace vyšší, už není urbanizace nula, takže nic.
Tak zahazuju. Akce, encefalizace, nic. Potom, počkat, předpočítám si duhy, raz, dva, tři, čtyři. Potom specializace nebo vynález. Já udělám vynález. Nebo udělám specializaci. Můžu přidělit dvě figurky. Kdybych mohl přidělit takhle dvě. Dám to takhle, radši nad tím nebudu moc přemýšlet. Potom šíření nebo umění. Takže šíření. Raz, přes jednu vodu, dva. Raz, dva, tři, čtyři. A jsem u klokanů. Dosáhnul jsem svýho cíle. Tady to bylo lehčí, než když jsem minule šel sem. Tak to tady osídlím pořádně. To bylo šíření. Nic dalšího tady nemám. No. Tak můžu jít na další událost. Iduly. Máme tady odlesnění a zase hladomor. Kdybych si to koupil, teďka bych na to měl. Požadavky to žádný nemá. Dostal bych jednu abstrakci. A co to má za akce? Já jsem bílej. Takže bych tady se mohl krát modlit. Nebo bych se mohl změnit na červenou stranu. Tam bych mohl se taky modlit, protože dvě úrovně informací už mám. No, tak to je docela na prd. To je asi tím, že to nemá žádný požadavky, jak je to na prd. Ale zvýšilo by mi to o jedna důhu, no. Rozmanitost. Musel bych zaplatit dva. To je poslední karta, která bude stát dva. No, tak to mi teďka vysvětlete, jestli to mám udělat. Protože já tamhle mám zaděláno na tuhle tu druhou specializaci. Bych mohl dvakrát za kolo specializovat. A když teďka si to koupím, tohle mi dá heuréku modlení. Ale když bych si koupil tohle, tak tady mám modlení jako akci. Takže tohle spotřebuju. Tady spotřebuju jednoho, aby mi to nezmizelo, protože bude evoluce nabídky. Nechám tam jednoho stařešinu, protože tuhle kartu chci příště. Takže jsem zaplatil dva stařešiny plus počet odpůrců 0, takže 2. Takže já si to kupuju. Heuréka je abstrakce ze slovní zásoby do svobodný vůle. A beru si to. A přikládám si to sem. Zvyšuju si rozmanitost o jedno. Už mám 5 duch. Jsem v životě neměl ještě. Sice jsou to ty horší duhy, že nemají ty obrysy, nemůžu tam umístit odpůrce, ale furt mi to tady zvyšuje body. No a pak můžu jít teda na ty akce. Takže akce má modlení, takže já si beru odsaď, odkudkoliv sem figurku. Mám plus jeden bod tady do toho teď už. Potom encefalizace ne. Specializace. Dva můžu přidělit pořád jenom. Takže sem dám toho jednoho. Tohle všechno půjde asi pryč, jestli si tady nechci ještě něco zablokovat. To prase jsem chtěl. To prase jsem chtěl, protože to pak můžu vyrábět zvířata a rostliny. To je dobrý. Ale já předpokládám, že to budu moc dělat i potom. Nějakýma ještě lepšíma kartama. Ale já to zkusím. Kdo ví, co tam bude. A teďka vlastně je výhoda, že já si můžu dát figurku sem. A jak přijde evoluce nabídky, tak všechny karty zmizejí a ona se posune až dolů a bude stát jenom jedna. Kdybych šel k tomuhle, tak tady budu moc zvířata jenom. Řekni mi, že mě zajímají jenom bílý akce. To mě toho moc nezajímá. Takže to asi nechám takhle, no. A zase tady budu mít ale dvě karty ze staré epochy, no. To taky nevím, jestli je úplně dobrý nápad. Ale zase splňuju požadavky. Tam to bude chtít ty další epochy už hodně měst, podle mě. Se nebudu splňovat, já to zkusím takhle.
Takže potom se můžu šířit nebo dělat umění. Umění bych mohl, ale to už nechci. Já si je radši nechám tady. Takže já jdu se šířit někam. Kolik můžu mít? Dva na jednom hexu. Takže já jdu třeba sem. Dva na jednom hexu v pohodě. Tak, aby bylo. A to je vlastně všechno. Žádný vynález nemám, takže můžu jít na další událost, což znamená, že dostanu chaos a udělám obnovu nabídky, takže chaos. Vemu jednoho člověka odněkať. Někdo, kde je nějaký úplně zbytečný, možná tady. Všude se hodí. Když tak ho tam znova rozšířím. A počkat, ten jde na pole odporu. A evoluce nabídky, takže tohle se všechno vyházím. Stařešinové tam zůstanou sedět. Posunou se s tím dolů. Takže to bude levnější. A přijde tam epocha 3. Kde už budou ty požadavky větší. Takže to je epocha 3. Kultura, politika a průmysl. Tak, aby to nebylo mimo záběr. Takže tady máme nebeská navigace. Hoplická falanga, žoldnéři. Triréma. Vysoká pec, letování, zušlechťování železa. Tak, tenhle se zahazuje a já můžu jít na akce. Takže první akce, modlení, takže... Já se jdu asi modlit ještě. Nebo nejdu. Já můžu přidělit dvě figurky. Budu se modlit. Encefalizace a potom vynález, nebo přidělení dvou dalších. Můžu bych přidělit dva, ale já chci asi radši vynález, že? Takže tady to spotřebuju. A dělám vynález. Deskový hry. Dostanu za to abstrakci, která už je mi k ničemu, požadavky splňuju. A mám tady akci znova specializaci, a nebo si můžu zvýšit informace na trojku. Takže heuréka je abstrakce, nic tady nemám. Takže pokračuju dál. Šíření anebo umění. Takže šíření, já tady rozšířím 1, 2, 3, 4. Můžu o 4. Ten, co tam chyběl. Dlouho mě nic nezabilo. A pokračuju tady, takže teďka můžu udělat znovu specializaci. A nebo si zvýšit tuto úroveň. Co je lepší? Když já si teďka budu chtít koupit kartu, tak kdybych udělal specializaci, měl bych 300 řešiny plus odpůrce, to je 4. To bych si nemohl koupit. Takže já udělám akci zvýšení tohohle. Nezvýší mi to tady potom ještě něco jiného úplně zadarmo? Vypadá to, že ne. Tak to udělám takhle, už umím abecedu a čísla. U toho se většinou zaseknu. A dál už nepokročím. Takže další událost. Křesťanští misionáři. Oteplení, nemoc zvířat, tuberkulóza, můžu se modlit, už mě nezajímá, požadavky splňuji, ale nemám potřebný počet stařešin, abych si to koupil, a navíc to nemá žádný zajímavý akce, modlení a šíření. Tady jenom modlení. Ale zvýšilo by mi to zase tohle, zrovna to tam má obrys pole odporu, takže uděláme oteplení, což se mi přestává líbit. Protože ta voda se mi tady nějak... Nejdřív bych měl zničit město, který nemám.
podívám sem. Teď jsem se tady zabednil. Tudy bych nemohl prolíst, tady je trvalý oceán. Neprostupný terén. Tak, potom je tam ta nemoc, zvířata asi bude v pohodě. Ekologická stopa vyšší než imunologie, ano, to se nehejbalo, to je furt 2-2. Kupovat si to nebudu. A můžu jít na ty události, což máme modlení. Chci si sem přidávat figurku ještě. Asi zatím nechci, tím bych se okrát. Encefalizace nic, takže já tady dělám. Já jsem neobnovil nabídku, tam měla sjet dolů. Teďka můžu udělat buď specializaci nebo vynález, takže já udělám vynález. Tak, máme tady domestikace prasete. Zvýšilo by mi to ekologickou stopu na 2, to už ale mám. Požadavky menopauzy splňuju, takže si to beru. A jsem bílej, takže tady budu mít akci domestikaci anebo kultivaci, která mi zvýší ekologickou stopu na 3. Tak dávám to nahoru, už se na to těším. Takže dál se můžu šířit, nebo umění se budu šířit někam. Na jednom hexu můžou být 2. Takže bych se šířil třeba sem. Nebo sem se budu šířit, takhle. Na jednom hexu 2, na jednom 2, na jednom 2. Dobrý. To bylo šíření a potom, tady můžu dělat znova specializaci, takže já se zase specializovat. Teďka už můžu 3 tam šoupnout na jednou. A tohle bude se trvat. Takže já jsem bílej, budu se dívat na akce. Tady bych si mohl zvýšit námořnictví. No. Jako si budu kupovat, abych vyžel do to město. To bych ani neudělal. Abych jednou použil akci a už nic. Potom tady máme za akci k ničemu nic. Tady je akce, tohle je stavění města a zvýší to metalurgii až na 5, to je dobrý. Tam si prozatím někoho dám. Ještě můžu jednoho, jenom tak na označení. Vysoká pec, ta je super, že to je samozřejmě dobrý. Ale ta má blbý požadavky, ta potřebuje kov nebo tady tu lampu, falanga, co to má za akce. No tohle to jsou ale už zase jiný, to bych musel udělat nějakou revoluci nebo si ji nechat udělat. A tady to by byla třetí specializace, no to už je zbytečný. No, tady to nesplňuju. To jsou dobrý věci tady s tím železem. Ta vysoká pec, zušlechťování železa. Může zvyšovat energii až na 7. Může to stavět města jakýkoliv. A vyrábět nebo zvýšit metalurgii na 5, jenže já nejsem červený. Ani nesplňuju požadavky. Tak kam to jednoho šoupnu? Já ho šoupnu, nevím kam. Já ho šoupnu, sakra. Sám ho šoupnu, do budoucna to asi budu chtít. To má stejný akce jako tohle. Úplně stejný. A na druhé straně má trošku jiný, tohle má lepší. A jak je to skoro stejná karta? Úplně. Zajímavý. No tak uvidíme, co jsem to tady vymyslel. No. A co na nějakou tu heuréku? Tady kdybych šel na heuréku, mě zvýšilo až sem. To taky nebylo blbý úplně. Když si tohleto použiju, tak mi to zvýší metalurgii. Já nevím, nechám to takhle. Takže potom se můžu šířit nebo dělat umění. Tak já se tady rozšířím posledním člověkem někam.
Říkal jsem, že to tady budu osidlovat, tak se rozšířím sem. 2, 2, 2 splňuje dobrý. Potom tady ty akce. Nebo počkat. Teď nevím, jestli jsem dělal tyhle akce. A nebo tyhle. To byla, myslím, druhá specializace, ne? A teďka nevím. Já jsem tak dlouho přemýšlel, jsem zapomněl, v jakým jsem fázi. Nevím, no. Myslím, že jsem dělal tu druhou specializaci. No. Takže jsem byl tady, takže žádný tady rozšiřování. Takže já pokračuju tady. Tady můžu dělat vyrobit zvíře nebo udělat kultivaci. Já chci dělat kultivaci. Tady chci splnit tenhle ten požadavek. A nebo chci tohle. Což nemůžu. Takže já můžu udělat kultivaci, tím splním tenhle požadavek. Dobře. Kultivace znamená vyrobit něco bílého a já chci tady tu voleničku vyrobit. Takže kultivace. Vyrobím, co to je? Tuleň. Tuleně. Nevím, proč se lampa jmenuje tuleň. To je, myslím, biopalivo. Asi se z něj vyrábí olej. Tak a jako následek zvýšit ekologickou stopu maximálně na 3. Zemědělství s žďářením. Lze se šířit mezi hexy, poušť a cokoliv. Tak. Můžu jít třeba tudy. No a to jsou všechny akce, takže já doplním nabídku. Hnojení mrvou nám tam přišlo. To zvyšuje kultivací N stopu až na 6. Dobře, jdeme na další událost. Cizí královna. V odlesnění tyfus. Akce, já jsem bílej, takže jsou tady k ničemu, ale kdybych si to koupil, nemůžu. Musel bych platit 4, takže to nemusím řešit. Ta heuroka by byla dobrá, že by to zvýšilo. Nemůžu. Takže vykácím prales a umístím někam poušť na město. Naštěstí tady není poušť. Jinak by to rozdrtilo město, takže tady to má jako hezký zvíře. To nechci zaplácnout pouští, ale se budu muset. Tak a potom tyfus. To by snad neměl být problém. To je lidská nemoc. Urbanizace vyšší než imunologie. 1, 2. Není vyšší. No, takže to jsem vyřešil. Pořizovat si to nebudu. Můžu jít na akce modlení. Nechci asi. Encefalizace nic. A teďka si jdu dělat vynález. Takže tohle jo. Tohle nechci. Já nejsem ještě červený a já už to můžu mít, sakra. Krucinál. Ale tamhle to bych mohl. To bych mohl, takže to vyrobím. Do pročic, to je blbý. Není to blbý, já už jsem myslel, že mám jenom 2 karty, můžu mít, ale já můžu mít vlastně 3, už jsem tady na 3. Takže letování jsem vynalezl. Eureka mi zvýší energii, max na 5. Do pročic. Já nesplňuji požadavek. Ne, to nechci. Nevadí, já si to stejně vemu. Takže, jako jediný přínos by to mělo, že když bych stavil nějaký město, aby se zvyšovala metalurgie až na 5. No. To mají ale i tady ty ostatní. Takže heureka, energie maximálně na 5, takže větrný mlýn, vodní mlýn. Můžu se šířit mezi led a čímkoliv. Dobrý, tady žádný led zrovna nemám. Maximálně tady bych se mohl procpat. Redukce vynálezů z epochy 1, mám jenom 2. A požadavek vyžaduje to kovy. Kovy nemám, město na kovech, já mám město jenom na té lampě. Takže to zahazuju. Potom se můžu šířit nebo umění, takže já se šířit. Někam se rozšířím, tady už jsem zabydlený hodně. Tak se zabydlím ještě víc. Takhle. 2. Počkat. Už můžou být
3 na jednom hexu, takže to je úplně v pohodě, by to stačilo i na ty dva. A potom tady máme znova specializaci, takže zase můžu 3 figurky umístit někam. Jenže já už se tady chystám tady na tu červenou se dostat. Tohle. Tady máme nebeskou navigaci. Zvýšíme to námořnictví, to je dobrý. A co to má za akce? Na prd. A kdybych byl červený, na prd. To je úplně na prd. Triméra, čiže tady nemá červenou zase. Ale to můžu dát i 3, že jo. Takže to bych se mohl dát jen tak pro zábavu, kdyby náhodou se mi to hodilo. A mi to zvýšení námořnictví jako akce. Ale vyžaduje to město, to mám. A tady máme co? Tohle půjde dolů. To je, jak jsem říkal, o něco malinko horší než tohle, jinak úplně stejný. Což by taky nebylo úplně blbý mít dvě úplně stejné akce a dvakrát si za kolo zvýšit nějaký údaje, ale možná by bylo lepší mít něco jiného. Tohle k ničemu. Abstrakci. Já doteď nevím, jestli můžu dělat abstrakci, když tady nic nemám. Abstrakce je přesunutí figurky nahoru a když ji tady nemám, tak můžu tu akci udělat, protože já chci ten následek, že jo. Takže to nevím. Tady je další specializace, to už bych měl 3. Zase bych si mohl koupit nějaký karty ještě, to možná by to bylo dobrý. A tady kultivace, ty zvířata, co tady můžu dělat, akorát by mi to zvyšovalo stopu, taky dobrý, jo. A tady, to je zase, kdybych šel do toho červeného už. Že to je daleko, já bych radši chtěl tohle, že to je daleko, já tam nemám 3. Tak teď mi to vysvětlete. Když si vezmu tohle, budu se moc víckrát specializovat, což ještě tady je jeden. No, nevím, jestli mě úplně vytrhne, ale možná já to zkusím takhle. Takhle to zkusím. A potom teda můžu ještě tady domestikovat zvíře a kultivovat něco. Nic mi to nedá. Můžu... Takže domestikace zvířete. Tady bude potřeba něco zvíře. Nic. Takže radši bych vyrobil plodinu. Tuto tady sice taky nepotřebuje. Tak já vyrobím banány. Tady. Tak a můžu jít na další událost, ale předtím ještě tohleto posunu. Foukání skla. Zvýší energii, můžu stavět města, anebo zvýší imunologii. Hele, na to už se dlouho nešáhlo. Ani o ní tady nic nikde není. Jenom tady ta jedna akce. Takže událost. Demokracie. Zalesnění, nemoc přenášená zvířaty, kravské neštovice. Eureka mi zvýší úroveň informací, požadavky to nemá. Zajímavý. Abych si to mohl koupit. Nejdřív to tady vyřeším, takže zalesním něco, nějakou poušť. Vemu poušť a tu zalesním. Na město do prčic banány jsou v pralese. Ty to odnesou, musím je zničit. No, z toho vyskočí odpůrce a vyvolá mi revoluci. On se sem nevejde. Takže já musím potlačit jednoho. A teďka budu červený. Takže tohle mi na nic. Tohle potlačím. Tímhle ho potlačím teda. Tak. A potom si vezmu poslední základ, otočím ho, přiložím tam, kam patří a měním vládnoucí třídu. Pak si mu vynálezy. Musím je přeorientovat, tenhle se sem nehodí, zahazuju. A prase mi v ničem nepomůže. To dělá úplně ty samé akce. Takže to mi vyvolalo tuhle tu změnu. A teďka já si tohle můžu koupit, protože mi zmizel odpůrce. Kolik tady mám duch? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže mě to stojí 3. 3 stařešiny, bych si to mohl koupit. Získal bych akci, abstrakce nechci. Volby nechci, ty tady má každý.
A nebo bych se mohl přesunout sem, udělat ještě jednu revoluci, tentokrát poklidnou, tam bych se mohl maximálně šířit. Ale ta heuréka by mi zvýšila úroveň informací. No, to asi nechci. To já chci radši vyrobit tohle, takže já to zhazuju. Jako bych chtěl bych to, ale chci i tohle. Kdybych tady měl o jednoho víc, tady neměl toho odpůrce, který jsem musel potlačit. No. Abych ho mohl potlačit toho odpůrce zničením města, jenže pak bych zase nesplňoval ty požadavky, tady tu lampu. Tady mám město lampu. No, takže to je neřešitelná situace. Takže akce modlení nechci dělat. Opravdu to nechci. Tím si přesunu se, abych tady body. Mám tady 5, 8, 10, ještě 3 mi chybějí. Nechci. Takže uděláme vynález. Tady si vynaleznu tohleto zušlechťování železa. Heureka mi dá metalurgii o 1 výš, max na 4. Splňuju požadavky. Mám tu lampu, to město na lampě. A redukovat kartu z první epochy, prase z druhé epochy, takže dobrý. Takže heuréku si zvyšuju na dobu železnou. To jsem taky asi ještě nebyl. Požadavky splňuju, takže kartu si dávám tady ze zhora. Až se tam dostanu, uvidím, co budu dělat. Potom se můžu šířit nebo těžit luxusní matroš. Potřebuje tady něco. Město. Luxusní nepotřebuje. Tady to potřebuje kovy všechno. Ale šířit se asi úplně nutně nemusím. Já taky tady potřebuji trošku dělat města, abych měl body. Takže já jdu vyrábět, těžit luxusní matroš místo šíření. Tak kde je nějaký, který můžu vyrobit? Tady je med. 3 úrovně ekologické stopy. Tady taky, ale tady ještě může být pohroma. Takže já půjdu sem. Med, splňuju požadavky. Spotřebuju migranta. Tak to byla těžba luxusního kovu. Potom můžu zvíře nebo plodinu. Takže zvíře nebo plodina, kde jsme? Zvíře. Plodinu už tady nemám zase, aha. No ale já už tady jsem u plodiny pšenice. A já vyrobím zvíře, počkat, zvíře. Tady mám tu voliničku. Zvíře už taky nemám, tak já jdu vyrobit zvíře. Tady to třeba. To je to válečný zvíře. Co to je, kůň? A pak tady mám ty nové akce. Buď si zvýším energii maximálně na 7, nebo metalurgii maximálně na 5. A nebo můžu vyrobit jakýkoliv město. Tohle je sice super, ale já chci vyrobit ten někde, kde je kov, protože kov ještě nemám a moc dost nějaký věci to tady chtějí. Jedna věc, dvě věci, tři věci. Tady je železo, 3 metalurgie, tam bych to mohl. A jinde to nevidím. Jenže já tam nemám člověka, sakra. Tak já se tam musím nejdřív rozšířit. Tak teďka to stavět nebudu. Ale zvýšilo by mi to tady body. Ale zvýšit si body můžu i tím, že si tady použiju zvýšení metalurgie. Ne. Chtěl bych, ale ne. Tady si zvýším něco. To je ta energie na 7 maximálně. Takže zvýšu energii. Bonus. Zvýšení úrovně o 1 na jiném ukazateli technologie. O, můžu si někde jinde zvýšit ještě věc. Si zvýším tady. Tady je to těžký. A mohl bych takhle třeba tu úroveň informací na 4, takže tiskařský lis už umím. To je dobrá věc tady. Tak to je fajn.
Takže já můžu pokračovat na další kolo. Tohle si jede dolů. Kladka a páky. Má to, nabízí to specializaci, nějaký námořnictví. Ta je další událost. Poslední z téhle epochy. Za chvíli bude konec, sakra. Ochlazení, hladomor. Eureka by mi dala informace na 6. Maximální požadavky to nemá. Co to má za akce? Volby na prd. Takže tady všechno na prd. Tady volby nebo abstrakce. Všechno na prd. Takže ochlazení. Tohle to ochladím. Zamrzne to tady. Tady bude něco zlýho, hladomor, urbanizace vyšší než ekologická stopa. 3 a 3 není. Dobře. A teďka já mám 2 stařešiny, takže si to vůbec ani koupit nemůžu, takže můžu pokračovat rovnou. Takže můžeme se modlit. Nechci. Můžeme si pořídit tu kartu, anebo tam přiřadit. Takže já chci pořizovat, nebo vynalíst. Proč jsem to vůbec chtěl? Jo, to jsem chtěl, když jsem byl ještě bílej, takže teďka je mi to na nic. Aha, dobrý. Protože to bych musel dělat tu abstrakci, kterou nevím, jestli můžu dělat, když tam nemám ty figurky. No takže já udělám specializaci, přidělím, už můžu 4 najednou, mám tady jenom 3. Někam všechno můžu přidělit, takže co já bych tady mohl? Mohl bych ještě tuhle tu vysokou péc si koupit, nebo přidělit tam. To jsou sice stejné akce jako tady, ale mohl bych dělat 2, tím bych si mohl zvýšit body. Kladky, tam je to asi na nic, tohle zvyšuje metalurgii a energii. Metalurgie, energii, takže něco jiného. Metalurgie, stavení měst. Ekologická stopa, to je ale bílý. Já nevím, kam je dám. Já to dám asi všechno sem, protože teďka se bude měnit zase celá ta nabídka. Asi takhle, no. No. Tak potom se můžu šířit nebo vyrobit to město. Šířit nebo město, takže já chci asi město, to je to luxusní. Že tady nemůžu, co ty diamanty, 4 metalurgie, tady by to šlo. Tak tady vyrobím luxusní město, diamanty, tímhle migrantem. A potom můžu vyrobit zvíře nebo plodinu. Tak zvíře nebo plodinu. Kůň je válečný, takže já bych potřeboval tohle zvíře, abych měl i to druhý. Takže vyrábím zvíře tady, tímhle. Kolik tady mám bodů? 9, 10, 11, ještě 2. A potom si můžu zvýšit energii nebo metalurgii. Hele, tady je taky bonus. Zvýšení úrovně o 1 na jiném ukazateli technologie. Tak to asi zvyšuju zase. Jsem myslel, že je to tady jenom jednou. Zvyšuju si teda energii maximálně na 7, takže víc už nebudu moct potom. Ropa a elektrika. Tady byla uhlí a pára. Jsem to ani nepřečet. Ten tak rychle evolvoval. Jsem si to ani nevšiml. A teď si můžu zvýšit o 1 někde jinde. Takže to tady je 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 chybí, to by bylo v pohodě. Tady to doženu městama možná. Tady 4, 5, 10. Takže tady to zvýším. Je to zvýšil ještě takhle. Jo, takhle to udělám. Telegraf, vymyslel jsem telegraf. No to je asi všechno. Takže já můžu jít na další událost, respektive epochu, utrpím jeden chaos a evolvuju nabídku. Takže chaos, jeden člověk, tenhle půjde na pole odporu. 1, 2, 3, 4, tak.
Evoluce nabídky. Tak, poslední evoluce před koncem hry. Bohužel ta čtvrtá epocha v Soulu je tam hrozně krátce, má jenom dvě události, což je škoda. Tak tohle šoupnu dolů se svezou a poslední tři balíčky. Kultury, politiky, průmyslu. Tak, jedna, dva, tři. Sportovní kartely, móda, ropné společnosti, kosmický průmysl, vysílání, výroba železa a hliníku, keiretsu. Takže to byla událost, tu zázuju a můžu jít se modlit. Já nemám čím se modlit. Takže udělám vynález, protože specializaci taky nemám figurky, takže já něco tady vynaleznu. Co bych tady měl za akce? Všechno na nic. Jo. Tady zvýšit energii na 7, to už mám. Zvýšit metalurgii na 5. Tak to si vám no. Takže to je vysoká pec. Eureka. Jako splňuju to, mám tu lampu, město, to je tady. Potom mám tady, mi to má zvýšit metalurgii na 4, jenže to už mám. Redukovat karty, vynálezy z první epochy, žádný nemám. A tady mi to dá akce, kterou využiju jenom tu na tu metalurgii jednou. Tak, můžu mít až 5 karet, mám 3. Vynálezy. Takže potom se můžu šířit nebo luxusní město vyrobit. Vyrobím luxusní město. Tady 5 úrovně informací mám, takže vyrábím turismus. Dál. Zvíře nebo plodinu. Tak zvířata už mám oba typy, takže plodinu. Plodinu asi nemám, já tady mám jenom tuhle tu lampu, luxusní města, 3. A plodinu nemám, takže vyrábím tady plodinu, kalužnice, milička. Potom si můžu zvýšit energii na 7, bohužel už mám, metalurgii na 5. To jsou vlastně úplně stejné akce, takže já si zvýším metalurgii na 5, věk střelného prachu. A potom dál, poslední, tam jsou úplně stejné akce, takže to už je zbytečný, to už je zbytečný. A ještě můžu vyrobit jakýkoliv město. Já jsem chtěl vyrobit tady to, ten kov, jenže já tam nemám lidi. Já nemám nikde lidi na kov. Co já s tím budu dělat? Já nemám asi lidi ani na nic jiného. Jo, mám tady pepř. Vyžaduje luxusní kov 3 úrovně ekologický stopy, takže tam to vyrobím. A můžu jít na další kolo. Pární stroj se mi tam objevil. Tak co máme za událost? Merkantilisté. Krize, nemoc přenášená zvířaty, prasečí chřipka. To mě asi jediný zajímá, protože si to ani koupit nemůžu. Stálo by to 4-5 stařešinů, já mám 2. Krize. Občanská válka, protože jsem v prostředku. A občanská válka je, pokud je počet odpůrců 1, větší nebo roven rozmanitosti. 1, 2, 3, 4. Nic se neděje, není to vyšší nebo rovno. Potom prasečí chřipka, se bojím, že tohle vypukne. Nemoc přenášená zvířaty. Ekologická stopa vyšší než imunologie. Je o 1, sakra. Tak jsem nakažen. Přijdete o polovinu svých stařešinů.
a polovinu svých měst. Ajajajajajaj. To není dobrý. Raz, já to nemusím počítat. 8 měst, takže 4 mi zničí. Potřebuje tady něco zvířata. Vypadá, že ne. Asi tady stejně budu moct koupit tak jednu kartu za celou dobu. Takže ničím zvířata. Raz, dva. A luxusní město bych mohl tady zničit. 3. A ještě jednu věc. Turismus, že bych zase zničil. Tady jsem se chtěl zabydlet, tak a tohle je jedinečný. Potřebuji ještě tu lampu. No, radši nebudu řešit. Plodinu. Plodinu zničím. Takže 4 jsem zničil. 4 města, zrovna jsem se tak rozšoup. No, to znamená, že z toho vyběhnou 4 uprchlíci. Nacpou se mi nikam, protože tady není místo na pole odporu, tak se spotřebuje vyvolat násilnou revoluci. Tohle budu muset potlačit, takže stařešinu nebo město. Já budu bílej. Tak já ho radši potlačím městem. Není to blbost. Když zničím město, přijdu v obod. Když zničím stařešinu, nepřijdu v obod. Tak já radši zničím stařešinu. Takže jsem ho potlačil. A teďka nastala násilná revoluce. A jdu zase do kultury. No a co dál? Poté si o jeden stupeň zvyšte úroveň imunologie. Lze se šířit mezi hexy, prales nebo cokoliv. Tak. Už to ani nepotřebuju tolik. No. To byl masakr teda. Už to vypadalo nadějně a prasečí chřipka to tady vyčistila. Koupit si to nemůžu. Takže co tady mám? Modlit se můžu. Jo, ještě musím přeorientovat vynálezy. Tak, co tady máme? Tyhle ty jsou k ničemu. Oni už byli stejně vyčerpaný naštěstí, tak mě to nemusí mrzit. A prase mi tady zůstalo zase. To už je tady otočený podruhý. To má ty samý akce. Ty úplně stejný z obou stran. Tady má sice jednu navíc, ale ta v solu není. Takže, co já tady udělám? Já si tady přepočítám duhy. 3, 6. A můžu jít na akce, takže modlení. Já tady mám specializaci jenom jednou normálně, aha. Bych se mohl specializovat 5. To mě je na nic, já se můžu, mně stačí 3, takže já se budu normálně modlit, já se modlím. Tím si tady přidám bod, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 a mám splněno. Tady to bude horší, tady to bude docela dobrý, ale stejně horší. Potom encefalizace k ničemu, specializace, takže 4 vemu a někam, nebo 4, stačí 3. No, když tam dám 4, tak potom budu moct třeba tuhle kartu možná koupit. Aha. Takže já jsem bílej, takže co mě tady se zajímá z bílýho? Tady jsou poslední 2. Události. Takže já si můžu vybrat úplně, co chci. Já potřebuji zvyšovat tady ty 2 věci. Nebo počkat. 5, 9. To mám tady splněno, jo? Já mám tady taky splněno, ale to se ještě může zbourat. Takže jenom tady. Jeden bod potřebuju. Tak já potřebuju informace nebo námořnictví, anebo si koupit výzvu a zvýšit si rozmanitost. Co mi tady zvýší na 6 lupu? Tady to. Tam na všechny. Tohle by mi zvýšilo. A nebo tohle, to mi heuréka,
Tohle je lepší. Eureka mi zvýší námořnictví a ještě mám akci na zvyšování námořnictví. Kosmický průmysl. To si tam asi nechám, takže takhle bych to mohl udělat. Nemohl bych to udělat, ono to vyžaduje uran. Já nemám uran, ten je tady, zazděnej, v pralese. Doprčic, už to bylo tak krásně vymyšlený. Tamhle to potřebuje ropu, tu taky nemám. Sakra. Tak tam nejdu. Energii nechci, já potřebuji, tak tohle zase není akce pro solo. Já potřebuji lupu, nebo to námořnictví. Ono to tady není nikde. Jak já to udělám? Lupa. To je solo akce, nebo bych musel být fialovej. Krucinál. Námořnictví, fialovej. Já nechci měnit, já jsem bílej. K ničemu, bohužel. K ničemu. Tohle nemůžu mít. Nebo že bych teďka postavil město někde. No, nejsem nikde na uranu. A tady není to... Nepomůže. Sakra, mě to nepomůže. Ale mohl bych na to jít a heuréka mi to zvýší o 1. Aspoň. Když už nic jiného. To námořnictví. To mi pak pomohlo, ne? 10, 11, 12, 13. To mi akorát vyšlo, takže já tam jdu. Takhle. No. Potom šířit nebo dělat umění. Takže já se jdu šířit. Třeba sem. O kolik můžu? O 7. Půjdu o 4 třeba semhle. No a potom tady mám, že můžu vyrobit zvíře nebo plodinu. Takže vyrobíme zvíře. Například tady velbloud dvouhrbí. Já jsem tam dal migranta místo migranta. Tak. A další událost. Tak co pak tady máme? Zase krizi a znečištění. Aj. Eureka nám dá demagoga. Požadavky ekologická stopa na 4. Co akce jsou na prd? 4. To bych si mohl koupit tu kartu. Zajímavá věc. Jdeme dělat krizi. Krize je občanská válka. Občanská válka je odpůrci. Počet odpůrců vyšší než rozmanitost není. Mám jich 0. Znečištění. Pokud je urbanizace 5, vyšší než úroveň energie 7. Není. Dobrý. Takže nic se nestalo a já si to teďka dokonce můžu koupit. A tím taky udělám tohle, ten bot. No vlastně to je horší bot. Ne, není to horší bot. Ten se mi tam počítá taky. Já mám tady 4, 5. Jak to, že tady mám 6? Já to mám blbě. 1, 2, 3, 4, 5 duch mám. Sakra. Tak to jsem na tom ještě hůř, než jsem myslel. Aj. Ale teď je to na stejno, buď si tohleto koupím. Za všechny ty stařešiny. A zvýším si rozmanitost, takže dostanu bod. A nebo si to nekoupím a místo toho si pořídím tuhle kartu. Ale tam budu mít... No, a zvýším si místo rozmanitosti zase tohle. Námořnictví, to je stejný. To je stejný, ale tady navíc získám ještě tu duhu. Takže tohle je lepší. Ne, to není lepší. Tady získám jenom duhu. A taky získám heuréku, posunu jednu tu. Ale to je možná lepší. No. Takže já to pořizuju. Za 4 kupuju. Heuréka je demagog, takže posunu kostku o 1 někam. Já ji chci posunout sem, abych
Ne, počkat, já chci posunout sem, abych když tak vypnul tohleto pro závěrečný bodování. A požadavky 4. Já nemám ty požadavky, Ježíši Kriste. Tak to nechci. Jsem tak neschopnej v té ekologické stopě. Tak já si to nekupuju. No, to je špatný. Zahazuju. Takže modlit se nejdu. Encefalizaci nechci. Vynález chci. Dělám vynález. Všechno spotřebuju. To jsem udělal zase blbě. Tady jsem mohl mít 2. A 2 jsem mohl dát jinam a příště. Ježíš, proč jsem to udělal takhle blbě? Já jsem dal všechny na jednu kartu. Jsem myslel, že to mám vyřešený, jenže jsem si nevšiml tohodle. Dobře, takže Eureka mi zvýší námořnictví, redukuje mi to, trojkový karty žádný nemám. A požaduje to uran, takže mám smůlu. To je blbý. Takže zvyšuju si námořnictví na veslici, můžu se šířit mezi mořem a čímkoliv. Redukci dělat nemusím, požadavky nesplňuju, takže zázu. Taková hezká karta. No, já můžu doplnit... Ne, nemůžu, moment, teď jsem teprve tady. Teďka se jdu šířit. Třeba semhle. Mám obrovský dosah, takže se můžu šířit, kam se mi zachce. A já se budu šířit zrovna sem. Tak. A potom tady zvíře nebo plodina. Zvíře se zaměřovačem není tady někde. Tady, ale nemám lidi. Já nemám lidi, takže já tady vyrobím pšenici. A nechci to dát člověka. Takhle pšenice a člověka si vemu. No, tak tady doplním kartu, která už mi asi bude k ničemu. Ano, to nebude k ničemu. Jsem to udělal špatně, sakra. Jsem si nevšiml těch požadavků a proto jsem dal všechny lidi na jednu kartu. A to byla chyba. To byla chyba největší. Akorát nevím, jestli by mi to pomohlo. Krize a zase nějaký televangelisté. S nějaký ten diktátor. No to nechci. Moment, já si ještě podívám, kdybych to udělal jinak. Kdybych teďka tady měl 2 stařešiny na něčem, jestli by mi to pomohlo. Já jsem bílej. Tak heuréka nebo bílej. Tohle bylo nahoře a tam bych to mohl dát taky. To by mi taky nepomohlo. Tohle. To jsem nemohl vědět. Ono by mi to nějak... Možná tady, kdybych si dal tu specializaci, tak by mi to pomohlo. Možná. Ale spíš ne. Nepomohlo by mi to. Musel bych jít na náhodu, protože v té události byl demagog. To bych si mohl posunout tu kostičku o 1. Jenže jsem nemohl vědět, že tam ten demagog bude. A kdybych si... Jenže jsem to mohl udělat i tak, no. Mohl jsem dát 2 na tu jednu kartu a 2 případně na demagoga. A teď si ho vzít. Tím bych vypnul tady to počítání. Ježiši, proč jsem to neudělal takhle? No, protože jsem si nevšiml toho požadavku. No, jsem si říkal, to je v pohodě. Takhle to půjde. A ono to nejde. Já jsem neměl uran. Takže krize. Občanská válka. Zase. Zase občanská válka. Takže zase nic, že jo. Pokud je počet odpůrců 0, nic. Pravicový Hizbalah. Co se mi to sem cpe? Co mi to dělají? Ježíši, o mě zabije. Pane Bože. On mi sem vleze a vyhází mi tyhle základy. To je -2 body, -2 duhy. Pane Bože, to ne. No tak to by mě nezachránilo, ani kdybych tady čakroval, jak bych čakroval. No, vlastně zachránilo, no. Když bych vypnul tohle počítání. No, to je pěkný teda. Dá mi to modlení, to si klidně můžu udělat.
A tu čistku, to jsem teďka tady vyčistil. No, a kolik mám duch? Raz, dva, tři, čtyři. No. No tak to ne. Takže akce. Tak co má diktátor za akce? Modlení a šíření. Tak já se jdu šířit. Nevím kam, třeba sem. A nebo raz, dva, sem. Tam je toho víc. Tak. Potom můžu tady ty přidělit, ale ty už jsou mi na nic, že je tam přidělím. Takže s ním já nebudu dělat nic. Takže se můžu ještě znova šířit. Takže ještě někam se pošířím, třeba sem. Z města. A potom můžu vyrobit zvíře nebo plodinu. Tak vyrobím tady zvíře. Tímhle. No a můžu jít na další událost a to je konec hry. Tak a teďka potřebuji tady, tady a tady mít 13 a víc bodů. Abych vyhrál. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Splněno. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Splněno. A tady 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dva mi chybějí. No jo. Takže jsem prohrál. Je to blbý, protože ten diktátor mi to tady vyčistil, ale to bych prohrál stejně. To bych měl jenom o jeden bod navíc. Jak to šlo teda vyhrát? Šlo to vyhrát tak, jak jsem říkal. Kdybych si všimnul, že ten vynález, který mi to měl tady zachránit, protože já bych si ho sem dal a zvýšil bych si námořnictví. Měl bych akci na zvyšování námořnictví. Tady to bych si mohl zvýšit jednou, dokonce dvakrát a vyhrál bych i teď i s tím diktátorem, bych řekl. Jenže problém byl, že tam byl požadavek na ten uran. A město na uranu jsem neměl, já jsem si to nevšiml. To byl ten hlavní problém. A potom to šlo vyřešit ještě tak, že tady jsou dva demagogové. Dokonce tři, ale tenhle je daleko. Takže já přitom nemusel jsem všechny ty, kdybych si toho všiml, tak bych dal figurku sem, dvě figurky sem. To jedno kolo bych použil tohle, vynalez. Použil bych demagoga, takže bych posunul filozofii. Druhý kolo bych udělal tohle, posunul bych filozofii a tím pádem by se mi vyplo tohleto počítání a stačilo by mít 13 a víc bodů jenom tady a vyhrál bych. Takhle to šlo vyhrát. No. A já jsem prohrál kvůli tomu, že jsem si nevšiml, že to požaduje ten uran. To mě zabilo. Ale splnil jsem svůj cíl, že jsem došel za klokanama. No tak teďka ještě si splnit cíl, abych vyhrál. Tak ke konci, když přijdou ty demagogové, stačí je vzít dva a nejspíš tady to, co se zvyšuje hodně těžko, je vyřešeno. Když se to vynuluje. Tady se mi docela dařilo, dostal jsem se někam, kam jsem se předtím ani vůbec nedostal. Ropa, elektřina. Tady, úplně skoro nakonec, telegraf. No. Tak zase příště.